Ahoj, vítám vás u mého dalšího videa, o které jste si psali. Takže se vám budu snažit vysvětlit další nějaké pokroky, které jsem udělala. Byla jsem na školení, kde jsem se posunula zase o kousek dál, aby ty nechty hezky vypadaly. Takže začínáme vlastně práci tím, že zdezinfikujeme ruce a Sundáváme si vlastně starý gel -lak, sundáváme, tady, jsme tady jsem používala uh, polygel a snažím se vlastně zbrousit zbytky starého polygelu uh, nebo od chlipy, které mi to dělá. Uh, chtěla jsem vám podrobněji ukázat, uh, jak to sundávám všechno fréskou, abych uh, vlastně sundala co nejvíc toho starého materiálu abych se co nejmíň napilovala. Pak samozřejmě pilníkem budu sundávat ještě staré části a odchlipy, které jsem neviděla při sundávání tou freskou. Tady detailně vidíte, jak vlastně krásně jde sundávat ten starý gel -lak. Fresku si pustím zhruba na poloviční otáčky. Mám fresku, která není tak výkonná, protože nejsem profinechtařka. Mám to jako koníček a mám fresku s Nanny Niles. V dalším videu vám asi ukážu. Přípravky, které používám, a nástroje, které používám, abyste měli představu. Samozřejmě ne každá holka, která si chce upravit doma nechty, tu fresku má. Samozřejmě všechno jde odstranit i pilníkem. To už jsem vám ukazovala v tom prvním videu. Já se snažím si tu práci ulehčit, takže sundávám co nejvíc tou freskou abych se potom i nezdržovala, aby teda, když přijde nějaká kamarádka, aby u mě neseděla opravdu 3-4 hodiny, protože moje nechtíky jsou vyloženě pro zábavu, takže když přijde nějaká kamarádka, tak si uvaříme dobrou kávičku a povídáme si u toho a zároveň spojíme příjemné s užitečným, když si uděláme teda takové nechtíky, takže toliko asi k sundavání vlastně starého gelu. Tady vidíme, že se odloupil jeden nechtík, nevydržel, protože kamarádka má dost náročnou práci, tak bohužel všechny ty nechtíky nevydrží, ale byly to odrosty po třech týdnech. Takže tady vidíte zase, že pilničkem si zkracuju nechty, dotvarovávám odrosty a přibližuju si ten tvar. Samozřejmě sundávám ještě takové ty zbytky, které teda u té fresky nebyly vidět. Snažím se co nejvíc teda ometat, abych dobře všechno viděla. Takže sundávám ten prach, abych viděla ty odchlipy, kde ještě jsou, kde nejsou. Takže po sundání tady tohoto upravíme ten tvár. Zapilujeme ty odchlipy, které nám tam nastaly. Pokud někde nechtík nedržel a upadl nám nebo odloupl se, protože říkám tady, zrovna kamarádka má docela náročnou práci, tak se stane, že prostě některý ten nechtík nevydrží celou tu dobu, ty tři týdny. Pokud má někdo opravdu těžkou práci, tak to nevydrží. A tohle jsem vám chtěla ukázat, na tomhle jsem byla vlastně na školení, kdy se freskou snažíme sundat vlastně kůžičku, kutikulu, která by nám tam vadila vlastně při nanášení gelu nebo jakéhokoliv podkladového materiálu, takže se snažíme sundat co nejvíc té suché kůže, ve směs kůžičky z nechtového lůžka, aby se nám na to nepřilepil materiál, nepřilepil se nám na to gel lak. Je dobré opravdu často odmetat, kontrolovat si to, jestli pod tou kůží ještě něco nezůstalo. Je dobré to opravdu dělat důkladně. nenajíždíme špičkou přímo pod ten nehed, aby jsme neublížili, ale opravdu je mně prostě tady těma krouživýma pohybama, jemnýma, netlačit, aby jsme nepoškodili nehet, neudělali jsme tam nějakou rýhu a vyloženě ten nehet nezdeformovali. Takže krásně prostě jemně se snažíme najíždět po tu kůžičku. Před tady tou úpravou je dobré si tu kůžičku posunout pušrem, trošku zatlačit a tím si trošku udělat prostor pro tu fresku, aby se nám tam potom dobře dostávalo je dobré mít tu fresku takhle prostě z boku, kdy berete uh, odrost nechtu, který potom už nemusíte pilovat, nemusíte ho zdrsňovat. Uh, nedáváme tu špičku kolmo, aby jsme opravdu neudělali rýhy a nepoškodili ten vlastní nehet. Já se snažím tady tímto si zrovna trošku obrousit i tu boční zaschlou kůži nebo tvrdou kůži v okolí nechtu. Takže kůžička, jak vidíte třeba na tom malíčku, je to krásně vidět, že byla zvednutá. E, jelikož mám zatím teda špatné nůžky, protože bohužel jsem si koupila nůžky s tlustou špičkou, musím to napravit a koupit s tenkou, tak pořád používám seřezávač, kdy si prostě odstraním. A tady vidíte, že prostě e, ta fréska jde, nejde kolmo k tomu nechtu, aby jsme neudělali dolík, ale krásně položíme tu frésku a takovýma pomalýma pohybama se snažíme vsunout jemně pod tu kůži a pak vlastně seřízneme to, co nám tam odstává. My si vlastně ten, uh, ten to nechtové lůžko zvedneme. Bude se nám potom líp pracovat, že vlastně těsně k tomu naneseme podklad. A potom, když budeme barvit ať už gelakem nebo gelem, tak se nám krásně k tomu podaří dostat ten lak a ten nehet vypadá, že opravdu roste na už od kořene toho nechtu. Takže opět dezinfikujeme dezinfekce není nikdy dost. Ještě před použitím tady toho super lepidla, které mám z Any Niles, které se mi osvědčilo nejvíc, nanášíme primer. Vždycky nanáším primer, protože primer je na vysušení nechtu a na přípravu toho, že vlastně nám tam to lepidlo potom krásně drží. Říkám, tady to lepidlo jsem si koupila od Any Niles, je to super stick, které opravdu dobře drží na těch nechtech i na problémových nechtech a na hodně namáhaných. Toto lepidlo vždy vytvrzuju v UV lampě. Mám teda UV lampu s LED lampou, aby mi to vytvrdilo obojí materiál. Mám 48W, kde stačí vytvrzovat jednu minutu, je to rychlé. Takže naneseme to lepidílko, dáme vytvrdit do lampy. Takže teď to vidíme zase na druhé ruce, kdy opět. Takže napřed nanášíme primer, po primeru nanášíme Super nebo pokud jste zvyklí na něco jiného, tak můžete nanášet i jiné lepidlo. Někdo lepidlo ani nenanáší, nanáší přímo tady, co já mám třeba od Venalisi, Base Coat. Je to vlastně jakoby podkladový gel. Je silně lepící, já mám tady s tou značkou dobré zkušenosti, je to teda z AliExpressu. Ráda používám kosmetiku od značky Venalisa, protože jsem s ní opravdu spokojená. Mám i gel laky, mám i akrylové gely. Takže naneseme base coat, který opět vytvrzujeme jednu minutu v UV lampě, snažíme se co nejblíže vlastně. Ke kůžičce, nesmíme se dotknout, protože opět e, se nám to přilepí na kůžičku, potom to nevypadá hezky. E, nedáváme moc velkou vrstvu, aby nám nezatěkala do krajů, a vlastně nanášíme. E, já teď budu nanášet gel. E, mám gel koupený z Niles, je to vyloženě stavební gel. Takže na vytvrzené lepidlo si napřed dám v tenké vrstvě. Gel dám si ho na všechny prsty, opět tu tenkou vrstvu si vytvrdím. Dělám to tak proto, že mám větší jistotu, že potom, když budu nanášet tu větší vrstvu toho gelu, tak mi nikam nezateče. Potom podrobněji, jak na gel, vám asi ukážu v dalším videu. Toto video se musela opět tak trošku osekat, aby se mi tam vlezly všechny věci a video nemělo opravdu tři čtvrtě hodiny, protože takové video už je opravdu potom nudné a nikdo se na to nedívá ani na celé. Takže jsem chtěla prostě tu práci trošku ukázat zhruba, jaký dělám celou. Takže používám cleaner vždy vlastně po nanesení gelu nebo polygelu, akrygelu, čehokoliv používám cleaner na stírání výpotků, pokud tedy výpotkový je tak se snažím vždycky setřít ten výpotek. Pokud byste to neudělali, asi by se nic nestalo, ale pokud vlastně zapilováváte znovu tvár a máte frésku nebo i obyčejný pilník, tak ten výpotek se vám nalepí na ten pilník nebo na frésku a můžete ho vyhodit, jo? nebo fresku potom musíte vyčistit důkladně, protože by vám vlastně nebrousila. Z tohoto důvodu se výpotek stírá ten cleaner má samozřejmě i takovou tu schopnost, kdy ten gel se jakoby zafixuje, není lepkavý, takže se třeme. Ještě jednou zopakuju teda, že k nanášení toho gelu, jakým způsobem nanáším gel, se budu věnovat v dalším videu, které by mělo být opět za týden. Tu tenkou vrstvu dávám, jak už jsem jednou říkala, protože když nanáším samotný gel, tak mi vlastně drží na té tenké vrstvě a nestéká mi ke kůžičkám, ke krajům. Je to taková pohodlnější práce. Takže po důkladném setření výpotku, když se naučíte ten gel hezky nanášet, tak můžete, jak já, vlastně vzít jenom leštící blok a dohladit tvar. Pokud se vám to nepovede pěkně, tak bohužel musíte vzít pilník a musíte si ten tvar teda udělat pilničkem. Chtěla bych zdůraznit zrovna tady tu vychytávku, že když už jsme si ošetřili tu kůžičku u nechtového lůžka tak důkladně, tak se snažíme, aby u té kůžičky nám nezůstal žádný schodek. Vždycky si to kontroluju, aby tam opravdu nebyla žádná hrana protože pak by nám tam zatékal samotný gel nebo lak a vůbec by to nevypadalo pěkně. Takže se snažím co nejvíc ten tvar vyhladit u té kůžičky. Může se stát, že nám gel zateče pod necht, takže si vezmem, já si na to používám tady tu jemnou fresku, kdy se snažím vlastně buď ten zatečený Gel vlastně sundat tady tou jemnou fréskou zevnitř z toho nechtu. Ten necht je potom lépe upravený. A zároveň se snažím vlastně ten tvar na konci toho nechtu udělat tenký, protože když máte na konci nechtu takové, já tomu říkám, kopítka, tak se vám špatně chytá cokoliv jemného do ruky. Ať už chcete doma zašívat prádlo, tak nevezmete jehlu, protože máte bambulky na nechtách. Takže se snažím tímto způsobem vlastně na konci udělat ten necht tenčí, protože když ještě nanášíte gel nebo lak, tak samozřejmě ten necht bude o, o kapánek zase širší. Takže tímto způsobem vlastně já odstraním buď váš vlastní necht, aby tam opravdu zůstal jenom ten gel, aby se vám vlastní necht samozřejmě neodlupoval od toho stavebního materiálu, může se stát, že právě ten váš nehed je pružnější, tudíž nebude na tom materiálu ani držet. A já tady z těch konců, z těch krajů se snažím uh, vyloženě odstranit ten vlastní nehet, aby se neodlupoval, aby jsme předešli jakýmkoliv, jakýmkoliv, nehodám. A hlavně z toho důvodu, že to teda stenčím. Pak si upravím uh, už finální tvar nechtu. Uh, podle přání vlastně kamarádky, nebo pokud děláte, že vyloženě máte salon, ale pokud máte salon, tak se asi nepotřebujete dívat na moje videa. A já to dělám čistě prostě pro radost a snažím se poradit holkám, který se snaží si nechty udělat doma a poradit jim to, co by se vlastně jinak museli dozvědět na kruzu, který si musí zaplatit. Uh, takže po vlastně všech tady těch úpravách. E, nanášíme gel. Já mám gel z Nani Niles. Tady používám světle růžový e, gel z Nani Niles. Když si naberu vrstvičku gelu, zase ne moc velkou, je dobré si opět posunout pušerem tu kůžičku, protože se budeme snažit ten gel opravdu dávat pod tu kůžičku. E, rozetřeme si co nejvíc ten gel, aby nám na tom štěci netvořil žádné nánosy, žádné bambulky, aby tam nebyla velká vrstva a pěkně jsme se dostali až vlastně k té kůžičce. Obtáhneme ten nehet, co nejblíž nám to jde, ale opr opravdu opatrně, aby jsme si ten nehet nebo tu kůžičku nezašpinili, takže co nejblíž nám to jde rozetřít vlastně do toho tvaru já mám teda zkušenosti takové, že zrovna tady ty světlé gely strašně špatně kryjí, takže se dává dávám dvě, někdy i tři vrstvy podle toho, jaká je schopnost krytí toho gelu. Takže vezmu si opravdu velmi tenký štětec. Je to štětec, který se používá na zdobení nechtů, na malování nechtů kdy jsem si ho teda zkrátila, protože byl další, ale je opravdu hodně tenký, takže tím hodně tenkým štětečkem vlastně se snažím zajíždět až pod tu kůžičku. Tím, že je ten štětec tak krásně tenký, tak vlastně se vám málo kdy stane, že byste si zalepili i tu kůžičku. Jo, a takovýmto způsobem vlastně namaluju nechty, které být namalované mají, pokud nezdobíme. Takže tady jsme si třeba malovali tři nechty. Tady už dávám druhou vrstvu. Pokud ten gel nebo gel lak, který máte pěkně kryje, tak už není potřeba tou druhou vrstvou zajíždět i až k té kůžičce. Pokud je to gel, který kryje méně nebo je takový průhlednější, má slabší pigment, tak zajíždím teda i tou druhou vrstvou k té kůžičce, ale opravdu velmi opatrně, velmi jemně, abych prostě měla co nejmín ten necht od toho gelu. Jo? Takže záleží na tom, co používáte. Samozřejmě já teďka používám gel z Nalinales, který je takový hustý, takže se trošku lépe, jakože hůře rozetírá, když používáte gel laky, jsou řidčí o něco, lépe se používají, lépe kryjí některé, teda podotýkám, že ty světlé odstíny kryjí, teda z mé zkušenosti kryjí hůře, ať je to gel lak, nebo ať je to gel z jakékoliv firmy, protože jsem na zkoušku zkoušela objednávat i gely z Annie Niles. Bylo mi řečeno, že to prý taky není žádná značka, Nevím, já už to jako značku považuju, ale ta kricí schopnost tam teda u těch světlých laků um, taky nebyla moc dobrá. A tady už se snažím vytvořit teda uh, dva nechty vlastně na rozbourání toho, aby jsme neměli fádní růžovou na celých nechtech, protože dneska jsou ty nechty takové, jako že. S, aby se ne, nebo takhle. Každá máme ráda upravené nechty a nemusí být všechny v jedné barvě, takže se snažím vždycky těm kamarádkám něco prostě vytvořit. A pravda je, že inspiraci čerpám na Google obrázkách, taky na videích, většinou na zahraničních, protože na ty české videa se moc nedívám, protože mi opravdu moc nedali. Takže spíš sleduju ruské kanály, kde opravdu ty rusky nebo ukrajinky, nevím, co mají přesně za národnost, jsou strašně šikovné, jsou strašně vynalézavé. Pochytila jsem s tam spoustu vychytávek právě i tady u těch videí, co se týká úpravy té kůžičky, tak jsem nakoukala strašně moc hodin od ukrajinek, ale opravdu. To je tou praxí, že jsem prostě pořád něco dělala špatně, i když jsem se to snažila dělat úplně stejně. Tak jsem si nakonec zaplatila ten kurz, kde mi teda názorně ukázali, jak na to, a že v tom videu je to sice krásně ukázaný, ale člověk musí opravdu zkoušet nejlépe na sobě. Aby viděl, jak může zajet nebo nemůže. Takže tady jsme dali tři takové cákance různobarevného gel laku a na to vlastně nanášíme razítkovou metodu a jemných takových květů a lístečků. Říkám, inspiraci jsem pochytila ve videu od jedné nechtařky vlastně z Ruska nebo z Ukrajiny kdy se mi to hrozně líbilo, je to jemné a decentní. A jakmile jsme vlastně nanesli všechno, co jsme potřebovali, tak opět používám teda od Venalisy Top Coat. Je to vlastně závěrečný lesk. Je velmi pružný, je odolný proti odření, ale samozřejmě pokud máte náročnou práci, kdy opravdu hodně používáte ruce, neubráníte se odření i tady tohoto. Je, a po celé manikůře použijeme vitamínový olejíček, který má regenerační schopnosti právě pro tu kůžičku, kterou jsme teďka hodně potrápili. Je to vždycky po těch nechtech, vím, že ty holky to mývají zarudlé, citlivé, protože opravdu je to trošku zásah, kdy odstraňujete tu starou kůži. Takže dáme olejček, aby se kůže sklidněla a zregenerovala. A to je asi tak všechno a těším se na vás u dalšího videa, kde vám podrobněji ukážu nanášení gelu.